Tak čau, tady tady Michal, vítám vás u této nové série a jak jste všichni poznali z názvu videa nebo z tohohle obrázku, z tohohle názvu, co tady vidíte, tak jsem se rozhodl natáčet hru Zoo Tycoon 2 a je to hra taky jedna z mýho mládí, na který jsem v podstatě vyrůstal, aby se dalo říct. A rozhodl jsem se, protože vlastně mám na kanálu jenom Minecraft nebo různý letecký střílečky, War Thunder a takový. Čili jsem se rozhodl, že trošku změníme žánr hry, takže jsem se rozhodl tady pro tu hru, jinak odkaz na stažení nám zase do popisku vydá, že si můžete klidně stáhnout, je to zdarma, takže vůbec nemusíte se bát, že to bylo nějaký placený. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek 3. dubna a teď je 10 hodin dopoledne a já si jdu vytvořit novou hru. No ta novou zoo. No v podstatě novou hru. Tak jo, čili... To zkusíme. O, já bych dal tady ten les, nebo travnatá země. Tady ty městy mě taky lákají. Amerika. Malá. Co je tady to? Florida. Okřady. Co je tady to? Kalifornie, doufám, že je tady v těch místech. Co je, kam se strapnil? Jo, on tady, tady. Toto je teda pastviny. Les mírného pásma. Ve Francii. Tady jsou Alpy. Já nemůžu tady mít střední Evropu, tady třeba Českou republiku. No to je jedno, myslím tady to. Střední, malý, velký, tak jaký. Tak já zkusím ten střední. Tak a už nám generuje nová zoo. Mě sice malinko to laguje. A za to se to brzo zase srovná. A prosím 60 fps. Já zkouším nahrávat na 60 fps, uvidíme jak to půjde. Mě vždycky štval, že tady jsou tady ty blbosti, čili to jsem vždycky jako první udělal takhle. Že jsem si to prostě takhle zadělal. Já musím to takhle přehnal. No pojď. Kurně, já nezdržuji. Hop. Tak jdeme na to. Jsem zvědavý, co tady na tu sérii řekne to jako. A jestli budete chtít třeba, aby jsem v tom i pokračoval. Byl bych rád. Toto tady ještě spojíme, sakra se nepovedlo. No. Tak mám úplně jiný ovládání. Já vlastně na to ovládání nejsem vůbec zvyklý. Počkej, tady jsem přepísknul, ne? Tady to naopak budeme muset malinko smířit, protože tady už to chce mít už výběh. Co to uděláme takto, a spíš to natáhneme tam do šířky. Však je ostrov na chodníku, proč by ne? To je běžný. Javor. Já mám 48 dolarů za takový strom, kurník fix. Javor, že javor je docela cenný třeba. Ah, je to. Hop. Tady se takhle vyplníme. To se mi tady nelíbí, lilie. Lilie je sice pěkný jako lilie, ale nelíbí se mi tu. Tak. Svakněte to. No. Konvalinka. Tak jo. Tady to ještě vyplníme, uděláme si tady jako infrastrukturu, zvířata budou až nakonec. I když tady chci mít infrastrukturu pořádnou. Jinak v Česku jsem s moc letsplayerů, kteří by tady tu hru hráli nesetka, nebo zkoušel jsem si najít na YouTube, nic moc jsem nenašel, spíš zahraničí, takže bylo dobrý, kdyby jsem tady s tím začal. Nebo kdyby nás ještě tolik nebylo. Kdo tady tu hru hraje, by bylo celkem dobrý. Kdyby to bylo v něčem originální. Ta má tvorba. Hele, kachna. Ty jo, pěkná kachna. Jo, prostě. No nic, tady se to ještě začíme malinko tady na tu stranu, ten chodník. Já tu infrastrukturu mám už nějaký daný pravidlo, už jsem si tu hru včera zkoušel za kamerou. Přece jenom jsem ji už asi někde 4 roky nahrál, takže jsem si včera to zkoušel, aby jsem... jestli jsem úplně nezapomněl ovládání, zjistil jsem, že naštěstí moc ne. Už tu, takže jako pro mě ta hra není žádnou novinkou, já jak tak vím, jak se to hraje.
A vy třeba ne? Myslím si, že spousta z vás tu hru ani nezná. Když tak třeba hrála jenom první díl, a tady ten druhý den je fakt takový neotřelej ještě. Když on vyšel poměrně před dlouhou dobou, někde v roce 2006, to myslím vyšlo, ale stejně. No, se to odbavit je takhle. No, jo, jak jsem zvyklý z Minecraftu pokládal všechno pravý, tak... No tady je pravý vycvaknutý. Co to je? Co se děláš? Veverka! Ty jo, dobrý. A tady je další. Jo, on se respawnul. Kurňa, jak jsem zvyklý fakt z toho Minecraftu všechno pokládal pravý, tak je to teďka nezvyk to levý tlačítko. A další veverka. No ano, holka, skácel jsem ti stromy, já vím, ale bylo to nutné. No. Čili, co bych ještě tady o té hře řekl? Že to bude to mi v popisku videa jsem říkal. Tak jo. Čili zhruba bychom to měli, ještě si ji nějak pojmenujeme. Že tady to se mi líbí, čili si ji pojmenujeme, jak si ji pojmenujeme. Třeba takhle. Hroba zlo. Napíšeme tam, co napíšeme. Třetího zjistil jsem, že tam nejde psát datu, že tečky to neuznává, čili to musíme napsat takhle jedině. A enter a máme to. Je to jediná možnost, zjistil jsem, že tečky to potom nebere ty hry. To potom nemůže načíst, když je tam tečka. No. No jak tam ten stín podní, to je dobrý pod tou veverkou. Je to takový nereálný stín, taková koule, ale... Kačená. A už by spadla na zem. No nic. Zvejka postavit tady nějaký uvítací. Čili co tady všechno máme? Máme tady mapu, ta se určitě bude hodit mapu, zo. Co to ještě máme? Máme tady oblouky, jsou určitě taky bouhodí, si postavíme takhle rovnou předchod. Jeden. Máme jenom tři. Druhý. Třetí. No. Kočte, jak to vypadá? Jak se běhá kurník fix rychle? Je shiftem. Shiftem a dvojitý Včko, jasně. A escape se vyřadí. OK, pochopil jsem. No, teda bude chvilku trochu, než se na to zvyknu. A tu mapu si malinko posunem, máte přímo předtím. Je to posunout, výborně jde to. Takhle ji dáme. Co jsem tady viděl, viděl jsem tu fontány. Si sem určitě dáme. Dva. Tři. Marně, nějaký sochy si sem určitě dáme, ty můžou jít klidně sem. Jedna socha. Druhá socha. Potom vím, že jsem si často dával tajto, asi to já se totiž ještě jak čas pamatuju tu hru. Jsem ji hrával. Jo, tohle. Tak, to jsem si tam ještě dával vždycky. Lampu. A. Tuhle tu blbost. Potom můžete tady ty nějaký stolky, co mají hosti kam sednout. Pojď, svaknout to pěkně. No, výborně. Čili to mělo stačit. Co teďka ještě, co tady ještě máme na výběr? Jo. Nějak, ať mě mají jak podpořit. Tak jdeme na budovy, čili bankomat, ať mě můžou podpořit třeba dvakrát. Určitě. Tohle. Určitě tohle a v tom případě rovnou i tebe, chlapče. Co ještě? No tak můžeme to sem dát, když to mě většinou vždycky prodělával. Tehle mě hodně vydělával. Co mě ještě vydělával? Jo, restaurace, musím najít tu správnou, to je ona.
Já už to mám odzkoušený tu hru. Takže jako já jdu docela na jistotu. Co ještě jsme si tam dávali vždycky? Tohle nepotřebuju. No. Co tu je? Tady jsme byli, tady je chodník. Mod gumového plotu. Dělkoňový mod? Ty jo. Počkejte, já to schválně zkusím. No. Je takhle. No. Větší se, pane bože, mě říkejte, to jde jenom takhle do obdelníku. A nebo do kruhu. I takhle se to dá nazvětšovat. Co mi nelíbí, jak se to zvětšuje pravidelně, asi tam ten gumovej. No nic, tak teďka se jdeme tady dát. Flexiskovat, můžu na ty zvířata koukat. Co tady mi ty jedno určitý zvíře. Já ze zkušenosti vím, že stejně se to potom nedá všechno uhlídat. Čili tak chci mít jenom jedno zvíře. To vám hnedka potom řeknu, co je, že to potom asi poznáte, kdo tuhle tu hru hrál. Tady se mi líbí, jak jsem to hezky myslel s tím chodníkem, že tam takhle pěkně na ten pod to sedí. A tam je ještě ten šuter. To tomu muset ještě opravit. A, šup, vycvaknout. A budu tady chtít mít pro něco největší výběh. Takže jich tady časem bude dost, až se to namnoží. Tyjo, to chvíli můžu začít takhle vlastně. Tady do toho. Ne, dobrý. Tak myslím, že mi vlastně někdo volá, už jsem slyšel takový to typický vrčení v těch sluchátkách. A jak kde byla ta díra? To bylo někde tu. Jo, tady. Příza. 150 za takhle jeden mlňavej? No tady taky je chyba. Ne, to je jenom bug. Co mě jenom bug lítá. Zkontrolujeme si, to je všude plný, tady je myslím díra. No vlastně, nevím to sice proč. Ne, není tam díra, zase to bylo jenom bugnutý. Když já ty bugy měl čas svou. Tak co, jak to vypadá? No to je taky bříza, ne? Ty bříza na chodníku, proč by ne? Běžně rostou břízy na chodníku. Pěkný, kažte. No, nemyslím, že to je zase tak malý, tady však ještě dáme tady do tý... do toho směru ještě jedno jezírko. Protože já jsem zvyklý, že mě ty zvířata chodí takhle se napík jezír. Kažte, to nějak rovnoměrně, no ještě můžeme dát po případě sem. Ne hlubokou, mělkou. Já jsem fakt zvyklý, že jim sem nedávám moc vody, ale choď... Naučí se vždycky chodit k jezeru. Tady ten šutr se mi tady nelíbí. No jest, tak já si myslím, že to máme. Tady to ještě malinko zahladíme. Vyhradit? Co je tady to srovnat? Vyhradit. Malinko si to zvětšíme. Takový kopec tady nechci, chci mít pěkně pozvolně, aby to šlo do té vody. Vidím, jak se ty stromy malinko propadají, to se mi líbí. Jak to vypadá teďka, je to takový pozvolný, no ještě tady to. Jo, to taky se mi líbí ty vlny na té vodě, ty jsou taky dobrý mrtě. Každé je to takový pozvolný. No ještě tady ten kopeček by to malinko chtěl. Jo, šiftem se vlastně běhá, se zvykají furt dvakrát mačka Včko rychle. Čiže jsme říkali ještě, už jsou tam teďka kruhy, to předtím bylo takový plný, kde jsou kruhy. Těch stromů jsem říkal, to chce malinko ještě vyhladit. Kažte, jsem pěkně pozvolný. Tady se naučím běhat se shiftem. A jak se skáče? Dá se tady vůbec skákat? Tak je to úplně na tom. Co to hraje? Kdo to hraje tady to? Pěkný, pěkný. Tak, a jdeme udělat infrastrukturu pro zvířata. Pro hosty už mám, tak teďka ještě pro zvířata. Tak jo. Čuj, to je. Nejdřív ukryty. Tenhle se mi vždycky líbí, ten vždycky dávám, když se to občas nehodí. Tenhle. Pak. Tohle. Když to toho bambusu. No co ještě jsem tam vždycky dával. Ženou doupě, to asi všechno. Teďka.
Určitě škrábátko. Určitě tuhle dřevěnou blbost. Co ještě? A ne, toto ne, toto jsme vždycky bukovali mláďata, pak umírali na hlad a na takový. A ne, to nám nechci ten shooter. Teď to bylo vždycky. No, toto... Občas na to chodí. Z bambusem to tady není? Větve, salát, seno, voda. Ono to fakt nemá s bambusem. Juhu, co to bylo? Bambus? Majka to tady prostě jako nějak naklademe. Něco blokuje hromada substrátu s bambusem. Co tady teďka naklademe? Ty veberky mě štvou, blokujou to akorát. Jako tady prostě jako naklademe. Nějak náhodně prostě to co... To jenom prostě cvaká malý tam. Je takový nereálný trošku teďka. Pod stromy to dáme. Tyjo. Zrovna, co tady na ten první díl řeknete. Pak si tady uděláme nějaký základ pro ty zvířata. Jsem zvyklý většinou dávat číslo 50, 25 a 25 po mně pohlaví. Jedna ku jedný. A pak místo, mezi to ještě nakladáme vodu. No, umíš si to tam, divně. Teďka ještě jde, to je ta blbost tady. Miska s vodou. To možná s tím jídlem přehnal, ale teďka jsem nenakladu vodu. No tak jezírek je tady dost. Co tady vlastně? 3 nebo 4 jezírka, že? Něco blokuje miska s vodou, no to půjde. Aby to dělalo takový otřesný zvuk. Správně. Ještě tady takové málo té vody. Je to i fakt zabezpečený, ale prostě tady bylo... Ale se to prostě nehlásilo, že to má něco hlad, něco žízeň. Tak to chci mít takhle hezky zabezpečený, proto toho tady je tolik. Možná se mi tam bude v komentářích objevila, proč toho tady mám tolik a proč to mám tak velký. A je to z tohohle důvodu. Prostě chci mít jistotu, že toho tady bude dost. Co to je na tom kopečku? To ne, ten kopec se mi tady nelíbí. Co je tady vůbec nelíbí? Ty. Tady nechci takovýhle kopec. Ještě tady to malinko. Vyhladit, pane bože. Ne srovnat. Ty má taký kopec. Pak ne tady to. No, kam si myslím, že už to asi víc nesrovnáme. Ještě tady to malinko by se hodilo. Dobrý, tohle to je, abych potřeboval 17 celkově. Ten kopec. Kolik máme natočeno, 17 minut? Ne. No a tak. Co to je? Nebo nějaká tráva, omlouvám se tam to. Tak jo, teďka, tyjo, co ještě? Máme. Co ještě by se dalo použít? Na momentík zavřeme. Jenom tak, prostě. Jo, ještě vím, co jsem si chtěl zkusit. Mírný, necháme kolik nížky, 10. Zdarma nechci, vysoký 50 je moc. Dáme 20. 20 dolarů není moc. Do dvora tady to stojí víc pomalu, i když se to přepočte. No, ale mi to klesá na 30 FPS. Místo 60. Proč? No, ještě co jsem chtěl. Chci to mít všechno kompletní. Jo. Chlapci, ještě váš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stačí. No, nekoukejte tam jak trdla. Dělejte něco, i ty. Ty takový Mexičan. Ajka, asi to tam všechno všichni čekáte, ale...
Já si ještě tady jenom teďka něco vyzkouším. Tady? A dostanu za to ocení. Vždycky, když vypustíte zvíře první, tak dostanete ocení. A pak to myslím, že vždycky po 10. 10, 20. A to nechci teďka, ne? Tohle je to zvíře, který tady chci. Tak, pohodězky. Kde je naklademe? No, třeba tady je takový místečko. Třeba 25 a 25, takže jdeme počítat. Máme první samice. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. A samci, zase 25. Chci je vidět, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, bohužel se nevešli. Kajka jdeme pročistit. Shift. To je taková armáda, ne? Prostě úplně. Držíme zemník jenom. To je zvířat. Typiko, to je zvířat. Tak a jdeme otevřít zoo. Myslím, že nastal správný okamžik. Otevřená. Musel tratit 1 200 000 dolarů. A grant jsem měl 30 000. Dobrý, jo? Ty zvířata, 1 000 000 jsem za ně utratil. Tak pojď prvního hosta. No, prvního hosta, dělej. Spawni ho. No, šup. Ha, první host, holka. Ježišmarja, to je zadivný jméno. A druhý host, výborně. Tak jo, už to jede, už to jede. Co zvířata, co děláte? Výborně ocenění a momentík někdo přišel, čili já jsem za chvilku tady. Tak jo, já jsem zpátky, se kdo přišel z knihovny a máme ocenění. Blahopřejeme, byla vám udělána cena za snahu o zachování životního prostředí, jako uznání za vaše první zvíře vypuštěné do volné přírody. Vidíte? Říkal jsem to. Tyjo, ty žerou. Umoga. No, červený. Dobře vy. Šup, doplnit. Doplnit. Ještě něco někde. Jo. To je dobrý ten kýbl. Jak se respawnou pomaličku, ne? Já jsem fakt zvyklý běhat prostě normálně dvojitý vajíčko. To je pro mě totálně jezvyk. S tím shiftem. Tam ještě nějaká divná, počkejte, se mi nelíbí. A nechci takhle divně misku. To i přesunu sem na rovinu. Co zvířata? Užívejte si. Budete tady mi všeho, co chcete. Momentík, mám telefon, čili za chvilku jsem zase tady. Tak jo, jsem zpátky, bohužel tím telefonátem si mi vyresetovali stopky, čili já si pouštím znovu, bylo tam myslím někde kolem 20 minut nahráno, čili jsme to dali ještě tak těch 10, 15 minut, že jsme ještě natáčeli. Jo, to dáme. Takže máme tady konečně někdo dospělej. Ty jdeš do restaurace, nejdřív. Ty máš koukáma. Ty jdeš do restaurace, chlapče. Tak ne? Tak potom půjdeš do restaurace. O tebe já se postarám, ty mě tady utratíš nejdřív za to. Součástí uživatelé 1. Tady výhoda, že tam se jich může být třeba 15 do každého. A vůbec to ničemu nevadí, já můžu tam chodit furt další. To je výhoda oproti... To je. Oproti tomu, že tam fakt může jenom jeden. Jde do restaurace, jsem to říkal, tak pohoď, dáš hezky penízky. Kolik máš u sebe? 5 dolarů. Kolik mám cenu? Mírný. Za střední, no bude asi taky těch 20. No tak jo. No, ne, no, kde jsou zvířata? Koukám, že všude možně, co děláš? Spí? Spí? Všechno tady spí, pane bože, máte tady ukryty, tak nespěte. Spí? Mají tady ukryty, kurňák, proč chrápou všude jinde, ne, jel ne tam?
Jsem furt fakt zvyklý běhat s mezerníkem, ne se shiftem. Spí? Když má na ty chrápu. No, co se tady zase děje? Co tady běháš? Neskákej. No, jak se odmůžuje, to je dobrý. Všechno spí, pane bože. Tady máte ukrytě, tak proč nechrápete tam? Si zkusím, když by to šlo, nastavit si zorný pole. No, takhle není nastavení, kde je nastavení? Co s tomu nastavení? Herní nastavení. No tak to ne. Chci nastavení, pane bože, chci si zvětší zorný pole, co se teďka nedostanu. Počkej, já počet nic a počet druhů, spokojenost zvířatům takhle nízko. Není fakt. Spokojenost návštěvníků, kurňa mají být spokojený úplně nejvíc, tady mají všechno. No, že by tady asi něco koupila už. Ne, tady do restaurace, to ty. Taky. Ty. Toalety, potom půjde do restaurace. Kde je tam ta restaurace? 21 už nevydělalo. Ty. Taky nic, no to nevadí. Přijde. Všechno přijde. A já tady to možná vyměním za... tohle ještě. Ať to je. Víte, říkal jsem, že budou pod tím, už tam nemusí dělat. Jo, to je dobrý, aj to. Co mi povedlo? No, máme tady velký nevyužitý prostor. A no, potom už tak nastrkáme ještě ty piknikáče. No, nechcete se už někdo svážit? Co jo, zvířata. Kolik 50? Nepřepočítal jsem se, o tom nějak šlo. Návštěvníků už mám 14 hostů, výborně. Čekaj, co ty? Ty bys mohla jít do restaurace. Chceš jít do restaurace? Pojď, pojď do restaurace. No tak ne. Co ty? Dívat na zvířata. Dívat na zvířata. Restaurace. Mě viděla. Ty už mě taky viděláš. Ty to se schválně chci koukat. Kecaj, kecaj. Už nemůžu dovnitř. Pusť mě, chlapče. Já jsem budu. Co tam dělá? Ona krade. Ona tam už teď krade. Ani nezavoláš ochranku? No, já vám si koupil pandu. To je dobrý. No. A co teď? Koupuje dárek a teď jde do restaurace 454. A první 40 to vydělalo, výborně, ještě jednou a... No a jsem v pusu, ještě 20 a tady už budu v pusu. To ty, restaurace. A, ty mě to viděláš. Kolik máš, má celkem dívej. Že ty půjdeš nejdřív sem, pak ty taky půjdeš do restaurace. A, ty jdeš do restaurace rovnou. Výborně. Dívat na zvířata, kde pak, když nejdu do restaurace. Máš velký hlad. Dobrně, teďka půjdeš sem. Tam půjdeš tak dobře. Ty, toalety, kolik máš? Pak má tu pandu. Vycpaná panna červená, no to tam to nejsou fakt vycpaný tady ty. Co mi tady stojíte? Stojí? Stojí, ty, to mě nenapadlo. Do doupy má dělat, myslím toho ne. Jasně. Restaurace. Hospoda. Hajzl. Toalety. Restaurace. Restaurace. Zvířata. Restaurace. Restaurace. A budka. Tam ještě nikdo nebyl, ne? A tady to, už je to konečně v pusu, výborně. Tyjo, 120. A co restaurace? Ještě jednou. Ještě jednou. Kdo bude ten šťastný, kdo mi tady vydělá? Těch 11 ještě babek. Chlape, nechoď furt jenom do té hospody. Výborně. Paráda. Tady jsem tady to stovku prodělávalo. Tady jsem to dělal. 10 dolarů jsem v plusu. Jasně. Tohle, minus tohle, rovná se tohle, pochopil jsem. Jak vyšel úplně, jak vyšel skrz zeď. To je dobrý cheater. Spojíš sednout. Půjdeš na zvířata.
daleko a nechci si jít radši sednout, aby ti neupadly nohy. Ty jak se otočí navzájem. No dobrý. Kolik máme? 6 minut, ještě chvilku. Vaše zostala ještě pro svojejší, výborně. Medvěd Grizzly 2. Kde je ta jednička? Sakra. Co mi nelíbíš, na to tady nikde nemám. Co mě nikde neškrtí pandy. To by ho zabil. Není tady. Už je to dvojka. Nechce to mi dát nějaký dary? Nebo už jsem někdo dal? A už je dávaj. Výborně. Co mi líbí, už je dávaj. Restaurace 94. Tahle 20, výborně, už to vydělává. A nikde není. To ty třeba. Je, můj první návštěvník odchází. Škoda. Je nejvyšší čas odejít. Vrka, a chudák, nemůže se dostat přes to. To je cupitá, to je dobrý. Zas nemůžeš najít tomu G. Víš, pane, jak to nemůžeš najít, pane, protože chodíš kolem toho. To je fakt trvo. Jo, tady je dobrý kopec, to je chyba zrovna tady ten kopec. Takže za prvý. Dneska se přesouvá sem. Kam jdeš ty? A teď ještě tady to zarovnáme, protože tady je fakt těsný rval. Ježišmarja, já tady nechci takový kopce. Můj god, já nechci kopce. A jak to tady mám zarovnat, aby to vypadalo aspoň trošku inteligentně. Mám se aspoň teďka, když tady to se mi tady nelíbí, tak jsou úplně takový dojny. No, nemusela se vedat tým jistě, chalka. Když tam chtějí nějaký baterie? No ta vrvrka, jak se pýtá, co ty? Dávám zoho peněžitý dart, se mi líbíš. A nechoděj si sedat, co mi líbí. 90 vydělalo. Už je to další měsíc, no už je březen. Marč. Pátek 2. března. To bylo 2. března co? Jo, 194 jsem vydělal tady za ten měsíc. Za ten minulý teda. A tady jsem v minusu 6. Musíme to dát. Žízeň. Víte mi, těch 6 překonat už. Kolik je tady ten 210 v plusu za celou dobu? Teda říkal, že mi to bude vydělávat. A co tady? Jo, 15, výborně. 36. 57. Ještě někdo? Co ty? Jde se dívat na zvířata, aby to tady měl možná oplochtit ten chodník. Co bych možná mohl udělat ještě? Potky. Nízké dřevěné zábrady, to by teoreticky mělo stačit. Vždycky vidět, to mělo stačit zábrady. To není přímo polo, tak chci zábrady, a to se mi líbí, jak se to jmenuje zábrady. A tady toto bude jeden přepis, čili ten jeden si podáme, 60. Koně dostávám za to víc než za sůlový stromy. Tak to, ještě tady si uděláme zábrady. Víš, tady se asi nejde nějak dostat, ale tady je třeba. Jo, tady jich je. Kolik jich tady je? 27. Nikdo si žízní. Ne, holka, ty nikam jdeš, to jdeš sem. Jdeš dál prachy. 77, výborně. Že tady těch 16. Výborně je to pryč. Přesně 99, nemohu to skočit ten jeden na tu stovku. Co ty? Spůdka. Ty jo, 330, jo, mi to fakt jde. No je co, už to bude nejvyšší čas asi ukončit, co zase se ti nelíbí? Nevidím moc už žádné zvíře, no tak ty vole. Fakt to inteligence některých těch hostů. Co asi ty stěžuješ? Ježišmarja, no tak bojujou no, ty vole, to je v přírodě úplně normální, že zvířata mezi sebou bojujou. Občas i umřou. Což mi se snad nestane. No jich mám 50. To si necháme, abych věděl, jak jsou březí.
A co? Naše hospoda, od spoda. Tam to pochopil, se nemá zpívat. Ještě mi to označí YouTube jako třetí stranu. Ty ale fejska mi docela skáče, 29, 30, 40. Tak mi to skáče. No nic, já už to bude fakt nejvyšší čas ukončit. Ty lidi, jak já se... Kam běžíš? Běháš maraton? Jde nakrmit zvíře. Jaký? Ty opohaš mi tam něco dát. Čeká na práci. Jde se napít, kolik to tady je? Plno. Kolik je tady ještě hostů v tom? Jeden? Žádný. Měřu jak daleko hledu, ten je, kam jsem dal vlastně daleko hled, sem? Babo, nepřekážej. Chlap tam jde. Co ty, odchází za to? Kolik vydělá tady ten? Je, 140, výborně. Ještě jedno, aby jsem potřeboval do toho. Obchod. Hospoda. Obchod. Obchod. Výřata. Chlapče, ty jdeš sem. Tak dobře, ty jdeš nejdřív sem, ale pak mě vyděláš. Mně se mi líbí. Problém, že je mu třeba 100 dolarů. Se mi nelíbí. Ale už tady někdo dokonce jí byl. Hospoda. Dobře, pak jdeš do hospody. Chci se ještě odpočnout, výborně. Nemám problém. Hospoda. Kterýka. Hospoda. Nebo to ty. Hospoda. Odchází. Kuně odchází. Obchod. Odchází, sakra, nebo odcházejte. A mohu vlastně dát ještě 20 dolarů za tu hospodu, vy. Odchází, sakra, všichni odcházejí, no. Restaurace, no tak to je tam portnu. Pohaž si toalety, výborně. Hospoda. No, mám to trošku stranou, víš ta hospoda, ten vchod. Tělo to vydělává 530. Ale, těhotný. 4, 7, 15, 5, no výborně, už to začíná. Toalety. Čekaj, teda půjdeš ty potom do hospody, půjdeš. 200, 500, no. No ten vydělává víc, no, i tady ten. Hospoda ho rychle dohání. Toalety, no, OK. Hlavně, co mi tady nepo... Nechci jít prostě. 11, no, už to začíná, paráda. No jak... Jako žijí přes sebe, ne? 22, to začíná pěkně. No nic, už to bude fakt nejvyšší čas ukončit. Tak jo, já se s váma pro dnešek koučím. Děkuju vám za skrinky, doufám, že se vám video líbilo a... Zase někdy... Ahoj.